Člověk odjakživa užívá nejrůznější druhy drog, buď aby se léčil, nebo jen tak pro potěšení. Spektrum uvádí drogy a mozek. Alkohol, kokain, morfium. Všechny tyto drogy účinkují v mozku. Dnes umí biologie vysvětlit jejich účinky v našich hlavách a studium drog umožňuje vědě lépe pochopit, jak funguje mozek. Tabák a alkohol, které jsou volně na prodej, jsou nejužívanější toxické látky na světě. Přesto je vědci už velice dlouho považují za skutečné drogy. Tabák, který se v Karibiku a ve Střední Americe užívá jako léčivá nebo rituální rostlina, objevili v průběhu 15. a 16. století velcí mořeplavci. Pěstování tabáku v Evropě zavedl Francouz Jean Nicot, podle něhož byl také nazván alkaloid, který se z tabáku získává nikotin. Móda kouřit, šňupat nebo žvíkat tabák se velmi rychle rozšířila po celém světě. Dnes kouří na světě více než 1 miliarda lidí. Kuřáci jsou 7x početnější než konzumenti ilegálních drog. Naše vědomí může od cigarety očekávat zvýšenou koncentraci, bdělost a lepší paměť. Je to do jisté míry paradox, který je předmětem výzkumu neurofarmakologa Jeana Paula Tassena z Vysokého učení Collège de France. Euforický účinek vyvolaný tabákem je mnohem slabší než u morfia, které působí mnohem silněji, podobně jako stimulancia. Ovšem právě proto, že není tak silný, lze ho v uvozovkách užívat každý den. Člověk může strávit příjemný den, pravidelně kouřit a přitom vykonávat veškerou běžnou společenskou činnost. Velmi dlouho se předpokládalo, že závislost na cigaretách způsobovala jedna z aktivních látek obsažených v tabáku, tedy nikotin. Ve skutečnosti tu nacházíme jistý paradox. Všechny látky, které u člověka vyvolávají závislost, jako amfetamin, heroin, morfium, kokain, konzumují ve velké míře i zvířata a rychle se na nich také stávají závislá. Když ale podáváte zvířatům nikotin, příliš velký zájem nejeví. Zvířata kouří jen, když tím mají přispět k dobré věci. Nicméně reklamní spoty Ministerstva zdravotnictví proti závislosti lidí na kouření nezmůžou prakticky nic. A nikotin, hlavní složka tabáku, byl po dlouhou dobu pro vědce ideálním viníkem. Připadají-li vám tato zvířata směšná, pomyslete, že kouřit je stejně tak nepřirozené pro vás jako pro ně. Bez krysa myší bychom nikdy nemohli studovat účinky drog. Mají s námi společnou velkou část genů a drogy v jejich mozcích vyvolávají stejnou bouři jako v našich. Lidstvo má vlastně vůči těmto malým živočichům obrovský morální dluh. Krysy je možno nadrogovat, manipulovat s jejich geny a dokonce je rozřezat na kousky. Taková je smutná, leč nezbytná každodenní práce v laboratořích, které porovnávají stav nadrogovaných nebo geneticky modifikovaných krys s kontrolními nebo normálními jedinci. Ve své laboratoři v Bordeaux, kde probíhají rozsáhlá vědecká bádání týkající se drog, studuje Martin Kadorová chování krys při styku s nikotinem. Je pravda, že nikotin je paradoxní návyková droga. Protože má velice závažné adiktivní vlastnosti, zatímco její psychotropní účinky nejsou nijak výrazné. To znamená, že nikotin na rozdíl od alkoholu, kokainu nebo heroinu nevyvolává změny vědomí. Fakt, že člověk kouří, konzumuje tabák, zvyšuje jeho schopnost koncentrace, myšlení a také stupeň bdělosti. To všechno jsou stimulační vlastnosti tabáku. Vedle toho ale existují také vlastnosti uklidňující, tišící, a to v tom smyslu, že kouřit, a to je subjektivní zkušenost kuřáka, znamená omezit stres. Je mnoho lidí, kteří kouří ve stresových situacích.
Nacházíme tu tedy dva naprosto protikladné aspekty účinků nikotinu. Ostatně můžeme se s tím setkat u mnoha látek, které člověk konzumuje. I alkohol může mít zároveň stimulanční i uklidňující efekt. Tady jsme umístili krysu do jakési samoobslužné klece, kde má na výběr dva otvory. Jeden bude takzvaně posílený. To znamená, že pokaždé, když tam zvíře strčí čenich, počítač aktivuje injekční stříkačku, která do jeho krevního oběhu vpraví určitou dávku nikotinu. Takzvaný neposílený otvor pak nemá žádný efekt. Když pozorujeme, jak často se živočich přijde samoobsloužit k patřičnému otvoru, zjistíme, že počet jeho návštěv se postupně zvyšuje. Hovoříme tu o získání návykového chování. Během několika dní se krysy naučí, jak dostat do těla nikotin. Pod určitou hranici zvíře účinky nikotinu nepociťuje, drogu tedy nevyhledává. Naopak při překročení této hranice se droga stává odpuzující. Jsme tedy nuceni pracovat v poměrně malém rozmezí a v porovnání s kokainem zvíře konzumuje poměrně málo. Když potáhnete z cigarety, tabákový kouř vniká do plic, až do plicních sklípků, které jsou bohatě prokrvené. Je třeba vědět, že nikotin do těchto sklípků proniká velice rychle a stejně rychle je odtud veden do mozku. Abyste si udělali nějakou představu, řekněme, že během necelých 10 vteřin se inhalovaný nikotin dostává do mozku, což přibližně odpovídá jedné intravenózní injekci u zvířete. Co se týče velikosti dávek, je to prakticky totéž. Řekněme, že někdo vykouří balíček za den. Ovšem záleží to také na tom, jak kouříme. Mezi člověkem, který vdechuje zhluboka a dlouze, kdo z cigarety popotahuje velmi silně, a tím, kdo jen tak povrchně bafá, budou samozřejmě existovat značné rozdíly, pokud jde o množství nikotinu. Obecně lze ale říci, že v poměru k váze jedince docházíme k víceméně stejným koncentracím nikotinu. Takže se vracím k člověku, který vykouří balíček cigaret denně. Předpokládejme, že z jedné cigarety popotáhne asi 20krát a vykouří denně 20 cigaret. Jedná se tady o téměř 400 dávek nikotinu denně a to je 400 injekčních podání nikotinu. No, a to je samozřejmě hodně. Jako všechny drogy i nikotin účinkuje jako pirát komunikačního systému mozku. Náš mozek totiž po většinu času hovoří sám se sebou. Jeho dobré fungování spočívá v neustálém dialogu mezi 100 miliardami nervových buněk, takzvaných neuronů. Aby informace mohla cirkulovat, posílají si neurony chemické posly, kterým se říká neurotransmitery. Ať se jedná o bolest, radost nebo rytmus výměny informací, neurotransmitery regulují jemnou a složitou rovnováhu, která podmiňuje veškeré funkce našeho organismu. Kolem každého neuronu je malý prostor, v němž probíhá čilá aktivita. A právě tady, v synapsi, neurotransmitery pracují. Aby mohla informace cirkulovat od jednoho neuronu ke druhému, zapadají do odpovídajících receptorů. Nikotin posiluje paměť a soustředění právě proto, že se chová jako pirát sítě, která je v našem mozku za tyto funkce zodpovědná. Jedná se o síť acetylcholinu. Jeho receptory se ostatně nazývají nikotinové receptory.
Ale nikotin je mnohem silnější než acetylcholin. Vyvolává uvolňování jiného neurotransmiteru, dopaminu. Jedná se o molekulu způsobující pocit slasti, který přinášejí všechny drogy. Již několik let se ale ví, že nikotin není jediným viníkem. Zdá se, že má komplice. Jedna z hypotéz, kterou se v naší laboratoři zabýváme, je otázka, jestli tabák neobsahuje ještě nějaké jiné látky, které by zvyšovaly adiktivní vlastnosti nikotinu. Tyto látky působí přímo na dopamin, tedy na molekulu slasti. Když splní své poslání, je dopamin znovu zachycen původním neuronem. V té chvíli by ho měla zničit jedna molekula. Je to monoamin oxidáza, neboli MAO. Když kouříme cigaretu, chemická látka zabraňuje MAO zničit dopamin. Říká se, že je inhibitorem monoamin oxidázy. Výsledkem je, že dopamin stimuluje své receptory déle, než by se předpokládalo, a má za následek zvýšený pocit slasti. Tento mechanismus má dokonce i antidepresivní účinky. V naší laboratoři se pokoušíme zjistit, jak přítomnost inhibitoru monoaminoxidázy zvyšuje návykovost nikotinu. Děláme pokusy na zvířatech. Krysy jsou umístěny do klecí, kde si mohou sami intravenózně naočkovat nikotin. Existují přitom dvě skupiny krys. Jedna skupina je tvořena jedinci, kteří si mohou vpravit do těla pouze nikotin, zatímco jedinci ve druhé skupině mají přístup k nikotinu plus ještě k inhibitorům monoaminoxidázy. A první výsledky, kterých jsme v laboratoři dosáhli, ukazují, že jedinci mající k dispozici nikotin plus inhibitory monoaminoxidázy si vpichují ještě větší množství nikotinu a jsou schopni se mnohem více snažit, aby dostali nikotinovou injekci. Jinými slovy, jejich motivace, aby získali drogu, je daleko silnější. Závěr pokusu je tedy takový, že nikotin není pravděpodobně jedinou látkou, která je zodpovědná za závislost na cigaretách. Ale jaké jsou tedy ty ostatní implikované molekuly? Vědci se stále ještě pokoušejí je identifikovat. Je třeba říci, že mají na výběr. Víme, že v tabákovém kouři se vyskytuje až 4000 chemických látek. Dost možná, že některé z nich přispívají ke vzniku závislosti, jisté ale je, že kolem 60 jejich jedovatých a karcinogenních. Každý teď už jistě chápe, proč kouření zabíjí. Obrovská spousta lidí na světě dnes každý rok umírá na onemocnění způsobená cigaretami. Rakovinou počínaje až po kardiovaskulární choroby. Víte, kolik lidí zabije tabák každý den? Kolik byste řekli? 20, 30, 100? Víte co? Tohle všechno tady necháme, abyste si mohli lépe představit, jak takových 1200 lidí vypadá. Celým srdcem se oddávám tanci, protože rychle vyrostu. A až nebudu tak malá, budu kouřit jako sapér. A ženy skutečně kouří jako sapéři, jako kdyby chtěli porazit muže na jejich vlastním hřišti. V roce 1937 je uspořádána soutěž o nejpůvabnější kuřačku. Pro tyto dámy už nikotinová tráva nahradila čaj opáté, mužatka mizí v obláčcích umělého ráje a žena sapér ustoupila něžné siluetě Marilyn Monroe.
Vážení, tato slečna se stala nejpůvabnější kuřačkou Francie v naší soutěži Organizované kuřáky a spolkem Zpívající Paříž. A nyní rychlostní soutěž mužů v kouření doutníků. Pánové, připravte se. Připraveni? Rok 1930. Muži, jak už to u nich bývá, hledí v souboji s nedopalkem porazit ženy jakýmsi atletickým způsobem. I když někteří z nich se přesně podle Freuda vracejí do dětství a sejí doutník jako dudlík. Cigarety se objevily teprve v první polovině 19. století, rychle se začaly vyrábět v průmyslovém měřítku, ale k explozi kouření došlo teprve ve 20. století. Zejména v souvislosti s tím, že byly zdarma rozdávány vojákům. Dnes vyrábí tabákový průmysl každoročně na 5,5 miliard cigaret. Šokující kampaně, zvyšování cen, zákaz kouření na veřejných místech, to vše způsobuje, že konzumace tabáku ve vyspělých zemích rok od roku klesá. Ale výrobci cigaret se nemusejí obávat úpadku. V chudých zemích kouří každý druhý člověk. Vědci mysleli, že o nikotinu už vědí vše, ale on jim pravděpodobně chystá ještě několik překvapení. Pier Vincenzo Piazza ho dokonce podezřívá z poškozování neuronů. Když člověk přestane kouřit, jedním z hlavních důsledků nedostatku nikotinu jsou závažné poruchy paměti a kognitivní poruchy. Zbývá zjistit, proč tomu tak je. Objevili jsme, že v mozku jsou dvě specifické oblasti, kde dochází k významné regeneraci neuronů. Neurony se tedy neustále regenerují a zdá se, že v oblasti mozku nazývané hypokampus hrají tyto nové neurony důležitou úlohu při formování paměti. Pokusili jsme se zjistit, jak na tyto nedospělé, tak říkajíc dětské neurony, které se ale nacházejí v mozku dospělého člověka a slouží například při některých kognitivních procesech, působí nikotin. A došli jsme k závěru, že nikotin na tyto neurony působí skutečně velice negativně. Lze říci, že nikotin snížil jejich produkci o přibližně 50%. Nikotin tedy v této oblasti mozku z přibližně 50% zabíjí nebo alespoň blokuje produkci nových neuronů. Dnes ještě nikdo neví, jestli jsou tyto závažné škody vratné. Ještě těsnější svazky existují mezi nikotinem a pamětí. Hervé Allen, velký znalec účinků nikotinu, sice není milovník cigaret, ale za to vynikající odborník na Alzheimerovu chorobu. Svého času se říkalo, že Alzheimerova choroba je degenerace neuronů, tedy v kostce to, že naše neurony, ušlechtilé mozkové buňky, které zajišťují kromě jiného syntézu neurotransmiterů, látek, které mezi sebou spojují jednotlivé části mozku, že tedy tyto neurony degenerují, tedy umírají. Právě smrtí těchto neuronů Alzheimerova choroba začíná. Jejím důsledkem jsou závažné poruchy paměti a úsudku, které postihují asi 15 milionů lidí na celém světě. Velmi významným objevem bylo, že jako první jsou postiženy neurony hypokampu, který je jakýmsi hard diskem naší paměti. Tady se začínají shromažďovat informace a vzpomínky. Jakmile hypokampus splní svou úlohu, dlouhodobá paměť bude, podobně jako v knihovně, rozdělena do jednotlivých oblastí mozkové kůry. Při
Při Alzheimerově chorobě umírají právě ty neurony, které vyrábějí knihovníka našich vzpomínek, acetylcholin, neurotransmiter využívající nikotinové receptory. Tyto nikotinové receptory fungují při procesu memorizace, působí na naši schopnost udržet pozornost. Když se díváme na televizi nebo s někým diskutujeme, musíme poslouchat a sledovat, co se říká. A právě této schopnosti poslouchat, co druhý říká, nebo vnímat, co dělá, říkáme pozornost. A právě naši pozornost velmi významně ovlivňuje správné fungování nikotinových receptorů. Když budeme stimulovat nikotinové receptory, zlepší se fungování paměti a zlepší se i naše pozornost, jak jsem řekl. Ovšem zároveň, a to musíme u člověka ještě dokázat, se možná sníží nebo dokonce zcela zastaví nebezpečné působení jednoho z úhlavních nepřátel člověka, totiž Alzheimerovy choroby. Takže vidíte, jak se od tabáku, od nikotinu, objev nikotinových receptorů je již starý, dostáváme k té nejsoučasnější neurobiologii. Všechny významné vědecké týmy pracují na problému, o němž jsem právě hovořil, jak to, že stimulací receptoru můžeme rozhodovat o životě nebo smrti buněk, či můžeme rozhodovat o toxicitě některých látek. Jelikož nikotin působí na stejné receptory, nechali se vědci při vývoji prvních léků proti Alzheimerově chorobě inspirovat účinky cigarety na mozek. Jednalo se o léky, které zpomalovaly vývoj nemoci tím, že se zaměřily na nikotinové receptory. Farmakologie nikotinových receptorů tedy odpovídá stejné strategii, nebo chcete-li stejné hypotéze funkčního deficitu acetylcholinu v mozku. Ovšem, místo abychom působili na samotný neurotransmiter, budeme působit na receptory. Můžete ovšem namítnout, tak proč nedávat nemocným Alzheimerovou chorobou rovnou tabák? A skutečně, po dlouhou dobu se věřilo, že tabák je jedním z ochranných faktorů proti této nemoci. Dnes už s touto teorií ochrany pomocí tabáku nesouhlasíme. A to z toho prostého důvodu, že tabák je faktorem intelektuálního poškození, a to nikoli kvůli svému dopadu na nikotinové receptory, který je očividně pozitivní. Je tu ale něco jiného. Tabák jednoznačně způsobuje patologické změny na úrovni cév. A cévy jsou při Alzheimerově chorobě obzvlášť křehké. Takže shrnuji. První studie, které tvrdily, že pomocí tabáku se můžeme chránit před Alzheimerovou chorobou, byly vyvráceny právě kvůli zhoubným účinkům tabáku na mozkové cévy. Dnes se naopak snažíme šířit zcela opačný názor, a sice tabák je jedním z rizikových faktorů Alzheimerovy choroby. Poškození cév v mozku, závislost, toxické látky, ničení neuronů. Není skutečně o čem pochybovat. Tabák rozhodně není nejlepším přítelem mozku. Existuje však ale ještě něco škodlivějšího. Více než miliarda kuřáků, to je už obrovský počet. Není to ale nic v porovnání se 2 miliardami příležitostných pijáků alkoholu, kteří na naší planetě žijí.
Alkohol, který je ve většině zemí volně prodejný, se získává kvašením ovoce a obilovin bohatých na cukr nebo destilací. V naší společnosti je pití alkoholu něco naprosto obvyklého, počínaje aperitivem až dobrému vínu k večeři. Každá záminka k napití je dobrá. Slova alkohol a droga jsou dávána do souvislosti jen velmi zřídka, zejména ve Francii, kde přitom nadměrně holduje alkoholu celých 20% obyvatelstva. V odvykacím centru Filipa Batela tvoří ti, kteří sem přijdou kvůli alkoholu, 80% všech klientů. Alkohol jako droga, to je spojení, při kterém povyskočí nejeden konzument a také většina vinařů. Ostatně v tomto smyslu se vyjádřil i ministr zdravotnictví. Pan ministr v jednom veřejném projevu prohlásil, že alkohol není droga. Já si však myslím, že pakliže charakterizujeme drogu jako látku, která může potenciálně u jedince, který ji užívá, vést k závislosti, pak je to nad slunce jasné. Alkohol droga je. Promiňte, vypijete denně víc než 3 sklenky alkoholu? Pijem jen při jídle. A vy, madam, vypijete denně víc než 3 sklenky alkoholu? Rozhodně ne. Vypijete denně víc než 3 sklenky alkoholu? To přece není moc, ne? Alkohol vůbec nepiju. Maximálně jednu skleničku u stolu. Ne, 3 určitě ne. Studie ukázaly, že větší množství alkoholu významně zvyšuje riziko onemocnění rakovinou. Budeme-li brát jako měřítko počet úmrtí, uvidíme, že alkohol je skutečný zabiják. Jeho obětí se ve Francii ročně stane na 45 tisíc lidí. Co v naší zemi děláme proto, abychom lidem závislým na alkoholu pomohli? Odpovídají vynakládané prostředky skutečně plně počtu úmrtí a obrovskému utrpení, jemu jsou rodiny alkoholiků vystaveny a které nelze čísly vůbec vyjádřit? Protialkoholické kampaně téměř bez výjimky zdůrazňují nebezpečí, které alkohol představuje pro řidiče. Zapomíná se na násilí v rodinách, vyvolávané alkoholem, stejně tak jako na deprese, které často alkoholismus provázejí. Alkoholismus v některých případech dokonce dostává i anekdotický přídech. Stejně jako všechny drogy i alkohol, hluboce zasahuje náš mozek. Jeho dopad na mozkovou činnost je dokonce tak složitý, že mu vědci jako Philip Gorwood dali přezdívku špinavá droga. Alkohol má navíc ještě jednu zvláštnost, která jeho celkovou analýzu ještě komplikuje. Má mimořádný rozptyl. Je to docela malá molekula, která má ale tu schopnost, že proniká buněčnou blánou a tudíž se velmi snadno dostává do mozku, do placenty, dokonce do samotného neuronu. Alkohol působí na mnoho nejrůznějších receptorů a také uvnitř buňky. To způsobuje, že je jeho studium velice komplikované, protože se nemůžeme soustředit na jeden jediný receptor, kde se budou jasně projevovat neurologické a psychologické účinky jeho konzumace. Většina drog působí jen na určitý typ receptorů. Základní složka alkoholu etanol působí prakticky na celý náš systém. Zasahuje cesty acetylcholinu, dopaminu, glutamátu a zejména neurotransmiteru GABA. V mozku bez alkoholu působí GABA jako zpomalovač činnosti neuronů. Svými účinky na receptory neurotransmiteru GABA etanol způsobuje nadměrné zpomalení mozkové činnosti. Právě to vyvolává relaxační účinek alkoholu. Ovšem také ospalost a zpomalené reflexy, které mají za následek celou třetinu všech smrtelných nehod na silnici. Thank you.
Opakované užívání alkoholu bude mít adaptační efekt. Náš organismus má totiž jednu životní filozofii, která se nazývá homeostáze. Zní to možná trochu barbarsky, ale znamená to docela prostou věc, a sice návrat k rovnovážnému stavu. Neexistuje totiž nic konzervativnějšího než náš mozek a naše tělesné orgány. Když něco pozmění jeho dynamiku, bude se systematicky snažit přivést jí zpět na úroveň alespoň přibližně odpovídající jeho obvyklé funkci. Jelikož alkohol silně stimuluje neurotransmiter GABA, který působí jako brzda, co udělá organismus, aby proti této inhibici bojoval? Náš mozek totiž musí nutně fungovat, a to každý den. Musíme vstát, sehnat si potravu, chodit do práce, abychom se uživili. To všechno jsou zcela základní funkce, takže co udělá organismus? Sníží počet receptorů GABA, aby nedocházelo k tak významnému zbrzdění mozkové činnosti. Právě v důsledku této adaptace nakonec alkoholismus v neuronech zakotví. Mozek je totiž nucen nalézt novou rovnováhu. Když alkoholik přestane pít, křehká rovnováha jeho mozku se zhroutí a to způsobí abstinenční příznaky. Ty se ráno projevují nervozitou, slabým chvěním končetin, zmateností, úzkostnou zmateností, občas lehkou mdlobou, pocením a tachykardií, srdce bije velice rychle, a konečně zvýšením krevního tlaku. Pokud nejsou tyto příznaky léčeny a alkoholik je obvykle léčí tak, že se napije, aby se mu ulevilo, během dne, někdy už během dopoledne, se prudce náhle vyvine těžký abstinenční syndrom, vyznačující se třasem celého těla. Mrákotný stav přejde v těžkou zmatenost doprovázenou blouzněním. Pacient bude jednotlivé předměty, které má ve svém vzorném poli, interpretovat jako neexistující obrazy. To se ostatně objevuje často v literatuře nebo v knihách. Při takzvaném delirium tremens bude pacient svou vlastní ponožku mylně považovat za krysu. A pak jeho zorné pole pomalu vyplní tisíce a tisíce krys, což je mimořádně děsivé. No, představte si to sami. Tato horečná mozková aktivita může vyvrcholit celkovou křečovou krizí a v relativně vzácných případech, asi tak v 6%, může vyvolat i smrt. Tu způsobí právě velmi předrážděný mozek a velká dehydratace. Dosud přesně nezjištěným způsobem vyvolává alkohol uvolňování dopaminu v malé oblasti mozku, která řídí pocity slasti. Tato oblast se nazývá nucleus accumbens. Je to proces, který je společný všem drogám a který hraje klíčovou úlohu ve vzniku závislosti. V posledních letech umožňují nové lékařské zobrazovací metody vědcům, jako je například Jean-Luc Martineau, změřit poškození, která alkohol způsobuje v jednotlivých částech mozku. Se studiem pacientů pravidelně konzumujících alkohol jsme začali před 15 lety. Nejprve jsme se chtěli dozvědět, jaká je u těchto pacientů spotřeba energie v různých částech mozku a do jaké míry se liší v porovnání se zdravými jedinci. Zjistili jsme, že dochází ke značnému snížení metabolismu glukózy. A právě glukóza je jediným zdrojem energie pro mozek, tedy přesněji řečeno pro oblast předního mozku. Pokoušeli jsme se dozvědět, jestli existuje nějaká spojitost mezi spotřebou energie v předním mozku a výsledky, jakých dosahují pacienti během testů.
Zjistili jsme, že tomu tak skutečně je. Čím nižší byla energetická aktivita mozku, tím hůř si pacienti vedli při testech týkajících se například výběru informací, okamžité paměti nebo nejrůznějších modifikací a kontroly chování. Později jsme se soustředili na otázku, jestli kromě těchto funkčních poruch dochází také ke změnám samotné struktury mozku. K tomu jsme využili IRM, magnetickou rezonanci, která umožňuje získat dokonalé snímky tvaru mozku, jeho anatomie, jeho šedé i bílé hmoty. Šedá hmota mozková není jen všeobecně používaný výraz. Označují se jím nakupená jádra neuronů. Pokud jde o bílou hmotu mozkovou, ta vytváří vzájemná propojení neuronů, jakousi síť, jejímž prostřednictvím se informace dostává do mozku. Použili jsme stejný typ pacientů, tedy ty, kteří byli hospitalizováni na odvykacím oddělení nemocnice ve Villejuif. Jehož vedoucím je profesor Renault. Tito pacienti pravidelně pili alkohol a žádali, aby jim ho přestali podávat, ale neprojevoval se u nich žádný zvláštní příznak tělesného či jiného utrpení. Podle výsledků vyšetření magnetickou rezonancí a následných měření, která jsme uskutečnili díky specializovaným počítačovým programům, umožňujících kvantifikovat šedou a bílou mozkovou hmotu, došlo u těchto pacientů k jasně patrnému úbytku šedé hmoty v oblastech předního mozku, přesněji v čelní oblasti a dále také v oblasti mezi oběma hemisférami. Novinkou těchto posledních let je, že techniky obrazové analýzy ukazují, že i v případě mírné konzumace alkoholu lze vysledovat změny nejen ve fungování, ale také ve struktuře a dokonce i ultrastruktuře mozku. Snímky ukazují, že působením vysokých dávek alkoholu mozek atrofuje. U některých alkoholiků je velmi těžké poškození mozku, které vědci zjistili viditelné i pouhým okem. Takový je dnešní stav našich vědomostí v této oblasti. Nevíme dost dobře, jsou-li tyto změny vratné. Domníváme se, že by mohly být, když pacient přestane pít alkohol, ale nevíme, do jaké míry tomu tak je. Výzkum samozřejmě pokračuje, abychom dokázali odpovědět i na tento typ otázek. Mě osobně tato zjištění poněkud děsí. Ukazují totiž, že alkohol je skutečně ještě mnohem toxičtější, než jsem se domníval. Již dlouho se specialisté na účinky alkoholu pokoušejí identifikovat faktory podmiňující náchylnost k alkoholismu. Odpovědi na tyto otázky nám dnes začíná přinášet genetika. Faktory, které způsobují, že se někteří lidé stanou alkoholiky, jsou velice komplikované. Je to spíš směs nejrůznějších kulturních, rodinných, výchovných, povahových i psychologických faktorů a pochopitelně také faktorů genetických. Dohromady je to těžko rozpoznatelná směs, která způsobuje, že někteří jedinci jsou k alkoholismu náchylnější než jiní. Už z hlediska genetického si zdaleka nejsme všichni rovni. Tak například ve Francii existuje velmi malá část populace mezi 2 a 5%, která nedokáže dost dobře eliminovat molekuly alkoholu, protože není dostatečně geneticky vybavena k odbourávání etanolu. To je ostatně, řekli bychom, pro tyto osoby spíš dobré.
Metabolit, produkt metabolismu, látkové přeměny, se bude velice rychle v krvi hromadit, což je velice nepříjemné. Člověk buď zrudne nebo zbledne, je mu špatně, někdy dokonce zvrací. Konzumace i velmi malého množství alkoholu pro něj bude katastrofální. Jak jsem říkal, ve Francii takto špatně snáší alkohol něco mezi 2 a 5% lidí. Ovšem ve východních zemích, v Koreji, v Japonsku, se jedná o více než 40% populace. To, že tak velké procento lidí alkohol nesnáší, pochopitelně vede k tomu, že je tam menší riziko vzniku závislosti na alkoholu. Většina z nás si ráda dopřeje skleničku, ale nikdo z nás není rád opilý. Gen, který způsobuje tuto nesnášenlivost, je zároveň ochranným faktorem proti vzniku alkoholismu. A naopak ti z nás, kteří alkohol snášejí dobře, se mohou snadno ocitnout na šikmé ploše. V celosvětovém měřítku se projevují tendence ke snižování konzumace alkoholu. Nicméně mladí lidé a zejména mladé ženy pijí stále víc a začínají ve stále nižším věku. Právě to je pak více vystavuje nebezpečí, že se z nich stanou alkoholici. Když vypijete 3, 4, 5 piv a neskácíte se v bezvědomí, když se dokonce pořád docela dobře ovládáte, nemotáte se, nevypadáte tak intoxikovaně jako vaši kamarádi, kteří vypili stejné množství, neznamená to, o sláva, jak skvěle já snáším alkohol. Měli byste si uvědomit, že jste vážně ohroženi rizikem vzniku závislosti na alkoholu. Aby určili, do jaké míry genetická zátěž podmiňuje vznik alkoholismu, prováděli vědci rozsáhlé výzkumy na dvojčatech a adoptivních dětech. Ty mají stanovit podíl genů na jedné straně a podíl vlivu rodiny na straně druhé. Před 20-30 lety jsme získali cenné poznatky díky 2 poměrně zvláštním metodám, umožňujícím oddělit od sebe faktory, které se nám až do té doby příliš nedařilo rozlišovat. A sice rodinné, výchovné faktory, například fakt, že dítě žije v rodině alkoholika, a faktory genetické, tedy podíl genů získaných od otce nebo od matky. Tyto metody se nazývají studie dvojčat a adoptivních dětí. Díky nim dokážeme dobře rozlišit, co způsobuje sdílené rodinné prostředí a co geny zděděné po rodičích. Dnes bylo ve světovém měřítku provedeno již kolem 20 podobných studií s více než 10 000 dvojčaty nejrůznějších národností. V současné době máme již víceméně jasno a v rozporu s tím, co jsme si dlouho mysleli, vyšlo najevo, že genetické faktory jsou mnohem důležitější než sdílené rodinné faktory. Jistě, že není bezvýznamné, když dítě žije v rodině, kde se pije hodně a pořád, kde se každodenní konzumace alkoholu bagatelizuje, nebo kde dokonce některý z rodičů holduje alkoholu přes míru. Nicméně fakt, že dítě zdědí geny podmiňující náchylnost k alkoholismu, je ještě mnohem důležitější než faktory rodinné, jakkoliv také významné. Existuje tedy hned několik zdrojů vzniku závislosti a dnes se domníváme, že genetické faktory z nich tvoří přibližně 55%. Jinými slovy, více než polovinu všech parametrů, které u vás podmiňují riziko alkoholismu, představují genetické faktory. Je to tedy mnohem důležitější, než jsme se domnívali. Mnohem důležitější. Genetici už přestali hledat jeden jediný gen alkoholismu.
Naproti tomu identifikovali už několik genů, mezi nimiž je i gen odpovědný za tvorbu jednoho z receptorů dopaminu, receptoru D2. Tento gen má v chromozomech každý člověk. Může se ale projevovat různými formami, kterým říkáme alely. U velké části alkoholiků je tato alela o něco delší než normálně. Zdá se, že právě tato zvláštnost narušuje vznik receptorů D2. Zjistili jsme, že jedna z forem D2 je u alkoholiků o něco málo důležitější než u kontrolních jedinců. A právě tento fakt zvyšuje o 30% riziko, že se člověk stane závislým na alkoholu. To je ovšem stále ještě nedostatečné. To, že se o něco zvýší riziko onemocnění, ještě zdaleka nevysvětluje onemocnění jako takové. Tak se přítomnost poruchy nedá vědecky vysvětlit. Tuto anomálii nacházíme i u konzumentů kokainu a heroinu. Mnozí vědci se dnes domnívají, že tento gen představuje jeden z hlavních faktorů náchylnosti k drogové závislosti. Ovšem existují ještě i jiné a samotné geny zdaleka nevysvětlují všechno. Uskutečnil jsem už mnoho genetických studií. Pokaždé, když objevím nějaký faktor závislosti, zjistím, že ho mám taky. Mám alelu S transmiteru serotoninu, která zvyšuje riziko sebevražd. Mám taktéž alelu A1, která zvyšuje dispozice k alkoholismu. A pravidelně to také říkám svým pacientům a všem svým spolupracovníkům, protože s tím prozatím docela dobře žiju. Tedy, abych byl přesný, vím, že mohu být o něco náchylnější než jiný člověk, ale podobně jako mnoho lidí, kteří o nějaké své náchylnosti vědí, dávám si taky o něco větší pozor. I když prevence rizika sebevraždy rozhodně není nic snadného, kdybych se cítil deprimovaný, vyhledám psychiatra. Nebude to zrovna lehké, když jsem sám psychiatr, ale určitě nějakého najdu. A navíc, i když má člověk tyto geny způsobující náchylnost, ta se může rozvinout jedině v kontextu určitého prostředí. A to je velmi důležité. Právě tímto směrem se ostatně ubírá i náš výzkum genetiky závislosti. Někteří lidé se obávají systematického vyhledávání genů podmiňujících náchylnost k závislosti, které by mohlo vést zaměstnavatele a pojišťovny k diskriminačnímu chování. To je ovšem v naprostém rozporu s přístupem vědců, pro které náchylnost zcela nepochybně není fatální. Alkohol a tabák jsou nejužívanější drogy na světě, jsou také pro zdraví nejnebezpečnější. Vědci se dnes snaží určit rozsah jejich nesmírně složitých účinků na lidský mozek. Alkohol a tabák, přestože se to po dlouhou dobu kolektivně popíralo, jsou dnes považované za plnohodnotné drogy. Všem krysám a myším, které den co den v laboratořích napomáhají k dokonalejšímu chápání lidského vědomí. České znění připravili Regina Řandová, Libor Terš, Petr Burian, Helena Pešková, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Jiří Vasmut. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.